Tak krásný úspěšný týden. Jak hodnotíte spokojenost zaměstnanců a spokojenost vašich zákazníků? Jak s tím ostatně pracujete a jak často to děláte? Já když se bavím s klienty, tak se bavíme na téma toho, že jak vlastně posouvat priority, jak se zlepšovat jako firma. Tak v rámci těch realizačních disciplín, priority, data, rytmus. Ty data jsou i o tom, aby jsme měli informaci, jak nás vidí naši zákazníci a jak nás vidí naši zaměstnanci a jak jsou s námi spokojeni. A zároveň říkám, co se neměří, se nezlepšuje, takže je potřeba i vymyslet nějaký způsob, jak efektivně měřit tuhle tu spokojenost. Dotazníků existují tuny různých výzkumů ve firmě, 360 a podobně. OK, to všechno vám může dávat smysl, ale to, co já doporučuji, aby bylo velmi jednoduché, je položit dvě otázky. Dvě otázky vašim zaměstnancům, dvě otázky vašim klientům v rámci pravidelného průzkumu spokojenosti. A ty dvě otázky stojí na konceptu Net Promoter Score. Když si zadáte na Google, najdete si k tomu ohromné množství informací. A já používám Net Promoter Score pro hodnocení spokojenosti zákazníků a Employee Net Promoter Score pro hodnocení spokojenosti zaměstnanců. Jsou to jenom dvě otázky. Ta první je kvantitativního charakteru. S jakou chutí byste nás upřímně doporučili jako dodavatele vašemu známému nebo kamarádovi? To je u klientů. A s jakou chutí byste nás doporučili jako zaměstnavatele vašemu známému nebo kamarádovi? Je u zaměstnanců. A tohle ta otázka se hodnotí na škále 0 až 10. 0 až 10, kde každý, kdo odpoví, tak kdokoliv, kdo odpoví v kategorii 9 až 10, má pozitivní odpověď. Každý, kdo odpoví v kategorii 7 až 8, jí má neutrální. A každý, kdo odpoví v kategorii 6 a méně, má negativní. A ten výpočet Net Promoter Score je potom velice jednoduchý. Všechny pozitivní minus všechny negativní děleno celkovým počtem odpovědí. Vynásobíte-li to stovkou, dostanete se na procenta v rozsahu od minus 100% do plus 100%. Obrovsky široká škála na vaše hodnocení a na to, abyste věděli, jak se posouváte. Mnohem důležitější, ale pak je ta druhá otázka. A to je, co bychom měli udělat jinak, aby vaše hodnocení příště bylo vyšší. A tady vám vzniká závazek, protože samozřejmě, když tuto otázku položíte a dostanete na ní odpověď, musíte taky na ty odpovědi nějakým způsobem reagovat. Směrem k zaměstnancům, směrem k zákazníkům. A podle toho byste taky měli zvolit na začátku tu vhodnou periodu. Jak často takovéhle měření spokojenosti dělat? Jestli ho dělat jednou za čtvrt roku, jestli ho dělat jednou měsíčně? Protože to, jak budete schopni zpracovat tu druhou část tohoto hodnocení, se bude odrážet na tom, jak vás příště vaši zákazníci nebo zaměstnanci budou hodnotit. Tak úspěšný týden.